Tak The Last of Us, část čtvrtá. Je tady hned nějaký papír. Zdravotní rizika CBI. Centra pro kontrolu nemocí vám přináší tento informační leták, ve kterém se dozvíte, jak se účinně bránit infekčnímu onemocnění mozku způsobenému houbou, zase tě houby. Cordyceps, CBI. Jo, CBI tomu budu říkat, žádný cordyceps. Bych se tady do toho zamotal. Základní údaje. CBI je parazitní houba, která napadá nervové centrum svého hostitele a mění jeho chování. Dosud byl tento parazit pozorován pouze u hmyzu a členovců. Nový druh ovšem může parazitovat i v lidském těle. Přenos. Přenos CBI je možný dvěma způsoby. Za prvé vdechnutím spor houby CBI. A za druhé kontaktem s tělesnými tekutinami osoby infikované s CBI. Často formou kousnutí. Jo, to tady docela hrozí. A určitě ne od komára. Inkubační doba. Po infikování napadá parazit mozek svého hostitele během 1 až 2 dnů. Inkubační doba vrcholí v okamžiku, kdy CBI ovládá všechny důležité tělesné funkce hostitele. První fáze CBI. Příznaky. Pacienti v první fázi CBI se projevují nepředvídatelným a násilnickým chováním a útočí na všechny kolem sebe. V poslední fázi houba prorůstá tkání hostitele a vypouští své spory do prostředí. Léčba. Vakcína proti CBI neexistuje a není znám žádný způsob, jak prodloužit inkubační dobu. Diagnostika. CBI lze prokázat pomocí krevního testu nebo mikroskopického vyšetření, obvykle v oblasti zvukovodu. Test infekci odhalí již během několika minut po infikaci. To bude asi ten přístroj, kterým nás předtím lustrovali všechny tři. A který v té Ellie prokázal tu nemoc. Kurva, nemohlo by se to... Jo, jde to pravým tlačítkem. Ale prkno, že bych si vzal tohleto místo svý slavný trubky. Kde mám vůbec svoji trubku? Nemám svoji trubku. Tím se to řeší. Joel, over here. We'll cut through this building. Yeah, that worked out great last time. Sorry. No proto. A ano, vyšlo to dobře. Mohlo to skončit výrazně hůř. On your shoe. Oh, Gross. Tak co, ještě se ti ten nápad nelíbí? Okay. How do we get out of this place? Let's find out. Mimochodem, takhle během té pauzy jsem se momentálně podíval na stav recenzí na tady tu hru. A je to opravdu zábavný. Sneak out. I was in this military boarding school. You'd sneak out? You know, explore the city. I was in the mall when I ran into him. Já do toho nechci kecat, protože mě zajímá, co říkají, ale... How the hell did you get in there? I had my ways. Anyways, one of those, what you guys call runners, hit me, and that was that. Počkat, já si tady můžu vyměnit bouchačku. Were you with Marlene when you were bitten? No. Potřebuji spíš něco, ano, s vysokou kadencí. A vypadá to, že já mám dvě už teda zbraně. OK, takže... Tohle není špatný vůbec. Kolik mám? 89. Ale jo, tohle si vyrobíme. OK. Dobrá, takže Ellie je imunní vůči kousnutí. Dobře. Další otázka, jak k tomu přišla?
A další otázka, jaký vybavení? Třeba tuto. Občas se to hodí, střílet rychle. No, a bychom asi měli. Pokud tady není něco dalšího vyloženě kulervoucího, tak bych se na to vyseral. A především, nevím o tom, že bych tady dosud použil revolver, ani jednou snad. No, to bylo možná tím, že jsem nevěděl, že ho mám, no. A... jakože bylo tady někde výměna zbraně, ale tady, ne? Jo, prohodí zbraň. Jo, takhle se to dělá. Dobře, tak mám revolver, skvělý, jupí. A teď jak dál. Pořád mě to nutí přemýšlet, co v tom je víc než... než jenom to, že ona je imunní. Tím, že to ta hra prozradila takhle na začátku, tak to dává najevo možnost, že to bude mnohem složitější. Jo, geniální. Tak jo. Wow, shit. Sorry, that was me. To je v pohodě. Sorry. Moje báza to nebyla, jenom se tady někteří z nás možná málem posrali, ale dobrý. Ale je tady tolik harampádí, že si z toho vůbec nic nedělej. No tak, nejsme přece v obchodě s oblečením, chtěl by to trošku pohnout dámy. Co pak se ti nelíbí? Ta hra má na Steamu tak příšerný recenze, až to není možný. Opravdu doporučuju popcorn. Pohodlně se usadit a číst. Je to možná lepší tady teďko a těch pár příštích dnů, než nějaký detektivní příběh. Je tam plno teorií o spiknutí vůči hráčům, je tam plno nadávek na vývojáře, je to opravdu zábav. No a zase. Takhle začíná každý hororový film, kde všichni chcípnou. Už je to tady. A přece rozdělíme. Potom se dva spolu neschodnou, zase se rozdělí a potom už budeme jenom navzájem nacházet vlastní mrtvoly. Ale ne, kurva, to zní strašně pesimisticky. A kurva. Jako kudlu bych si možná dokázal vyrobit, ale potřebuji použít až... no dobře, tak nedokázal. I kdyby jo, tak bych ji nepoužíval na tohle, ale až na nějaký krajní příklad. Já jsem nic neudělal! Ty svině jedny zasraný.
Já jsem si všímal kurva svýho. Tak to teda ne. Nebudeš. Ty vole, já mám mušku dneska, ty krávo. Zvlášť oproti tomu začátku. Já vím, že tady někdo jede, tady furt a si kdo mlátí, nebo ty myslíš, že někdo jiného? Tak možná nečím z okna a pojď mi pomoct. Teď si popravdě nejsem jistý, jestli jsem dole něco skurvil, jak se na mě vrhli, anebo jestli to bylo takhle zamýšlený. Zajímavý, až teďko mám konečně čas se podívat, co to tady vlastně vůbec je. To vypadá jako nějaký muzeum. Tess, how are you holding up? Just a bit winded. This way. This will get us to the roof. How about you, kid? You okay? It's fine, okay. Are you still breathing? Do small panic breaths count? Yeah, v tomhle světě jo. V tomhle světě určitě jo, Ellie. Dokud můžeš pokládat podobné blbý otázky, tak se to počítá. There she is. That's our building. To je teda kurva daleko. Skoro to vypadá jako v tom. Plague Tale. Tam taky vždycky. Hele, tamhle je ta budova, ta úplně nejvyšší a úplně někde totálně v prděli vzadu. Tak přesně tam si musíme dostat. Watch your step as you're going out, because it's gonna be a little. Já bych tam dal ještě to druhý, tam ještě vyjedu druhý prkno. Jenomže ona nic neváží a i pod ní se to prolo. Ale okay. So is that everything you hoped for? Jury's still out. But man, you can't deny that view. Come on, this way. Hey, let's pick it up. Look, we're almost done. Stay focused. Yes, ma'am. Right around this corner. Come on. Let's keep moving, kid. Nakonec je to docela dobrá výprava, co? Až na ty zombíky a ty useknutý ruce, který jsem měl před chvílí na botách. A to chození mezi bahnem a hovnama a vším možným, ale jak je to moc pěkný výlet. Taková procházka na čerstvém vzduchu.
Co? Už tady dokonce fungujeme jako tým. Až na to, že opravdový tým by se ke mně otočil čelem a ne zády, sakra. No dobře, to vypadá, že ta bedna patří přímo tamhle a ještě bych se podíval, co je tady. Rozkazy, hlídejte v oblasti setkání. Před přesunem té holky do dalšího úkrytu se přesvědčte, že v okolí nejsou vojáci. Psáno rukou. Ujištěte se, že dívka je v dobré kondici a dobře živená. Její bezpečnost má tu nejvyšší prioritu. No dobře, pokud jsem měl dosud teorii, že jí vedeme jak prase na porážku, tak teďko si tím jsem poměrně jistý. Dobře živená? Kurva, co to je? What if we get there and they're all dead? They won't be. But how do you know? I just do. Look, it's gonna be fine. Okay. Has to be. Já mám ale pocit, že nebude. Já ji tam popravdě ani vést nechci. Tady to celý nějak smrdí a ty zbraně za to možná vůbec nestojí. A neříkám smrdí jenom proto, že jsme se před chvílí tady ploužili tunelem plným sraček. Něco na tom všem nesedí. Tak tohle je hodně pěkný. To je hodně pěkný. Just so it's out there, I can't swim. Look, it looks like it's shallow on the right side. Follow me. I'm glad Marlene hired you guys. What do you mean? I know you guys are getting paid for this, but I'm trying to say thanks. A já myslím, že bys neměla děkovat. To, že neumí plavat, je dává docela smysl, pokud se narodila v době, kdy to tady už dávno bylo propuklý. Tak kde by k tomu přišla, že jo? Tady jsou všichni oběhnaný plotama. Jenom aby přežili. Drží se svý malý komunity a všechno. A nevypadá to, že by se tady člověk dostal k jezeru. Možná tak v tomhletom případě, kdy se to náhodou zatopí. Melinda Davidson, 214. Žádný achievement jsem v nějaký doufal, protože u toho prvního mi to našlo. A tohle je druhý. Nevadí. Jo takhle, já jsem si říkal, jak to, že ten barák drží. On je opřený o ten druhej. No, to jednomu na klidy úplně nepřidá, ale dobře. Ale co, takhle si tady udělá společnou fotku, když už jsme se doputovali, je to tady tak pěkný. Asi s váma nepůjde, co vy, prostě musíte furt běžet dopředu někam. Hlavně, že když jsme někde v nebezpečí, tak jste furt někde pozadu.
No. No, no, no. What happens now? What are you doing, Tess? Oh, God. Maybe they had a map or something to tell us where they were going. How far are we gonna take this? As far as it needs to go. Where was this lab of theirs? She never said. She only mentioned that it was someplace out west. What are we doing here? This is not us. What do you know about us? About me? I know that you are smarter than this. Really? Guess what? We're shitty people, Joel. It's been that way for a long time. No, we are survivors. This is our chance. It is over, Tess! Now, we tried. Let's just go home. I'm not going anywhere. This is my last stop. What? Our luck had to run out sooner or later. Are you going on? No, don't! Don't touch me. Holy shit. She's infected. Cože? Joel. Let me see. I didn't mean for this. Show it to me. Oh, Christ. Oops, right? Give me your arm. This was 3 weeks. I was bitten an hour ago, and it's already worse. This is fucking real, Joel. You've got to get this girl to Tommy's. He used to run with this crew. He'll know where to go. No, no, no. That was your crusade. I am not doing that. Yes, you are. Look. There's enough here that you have to feel some sort of obligation to me, so you get her to Tommy's. They're here. Damn it. I can buy you some time, but you have to run. You want us to just leave you here? Yes. There is no way that... I will not turn into one of those things. Come on. Make this easy for me. No, no, just go! Just fucking go. Ellie. I'm sorry, I didn't mean for this. Get a move on. We know you're in there. Drop your weapons and come out with your hands up. We did that. Není co jiného dělat. We just left her to die. Stop. You stay close to me. We have to move. Oh man. Pokud nemá to, co ty, tak nemá šanci přežít. Já vím, že je to blbý, že je to v prdeli, ale bohužel je to tak. We'll go upstairs. Probably get out from there. Já nejsem si jistý, jestli to tady chci poslouchat. Ty vole, jo dobrý, tady seš. Začalo to vypadat jak nějaký hororu, fakt že jo. Tamhle, dělej, pojď. Já vím. Musíme rychle vypadnout, popadni co můžeš a běžíme pryč. Tak.
To je ono, to je přesně ono. I když to není brokovnice, tak mi to dává naději na lepší zítřky. Lovecká puška. To je pěkný. To se mi líbí, protože jsem si říkal, že to stojí pěkně za veliš prdel, to přihazování zbraní, ale tohle je dobrý. A tak nějak se nemůžu ano zbavit pocitu, že tady budu hodně rychle tu pušku potřebovat. Čekej moment. Hezky jednoho po druhým. A tam ten to uvidí, až teďko bude šance. Tak. A rychle. Přemýšlím, jestli není možný během toho škrt... Ale co, když už si tady viděla horší věci. Během toho škrcení to nějak nasměrovat, kde ta mrtvola bude ležet. Ale buď je to na té klávesnici těžký, protože F-ko je hned vedle BASD. A nebo to nejde. Co to je furt za zvuky? To vypadá jako když mě někdo vidí. Akorát nemám tušení, kdo by to mohl být. Hele, nemáme nějaký ty cihly? Ne, to nevytahuj. Tohle. Flaška, píčo, ti to prověřit. Stay with me, come on. Fuck. Musíš to furt komentovat. Nestačí, že tady musíme to dělat. A to ještě uvidíš, jak tady ten za chvilku dostane cílovou do držky, to bude teprve. Drž hubu. Tak. Dobrý, zatím poměrně čistý. To bych radši neměl dvakrát říkat, potom víme, jak to dopadá. Ale to skoro vypadá, že bych si mohl něco vylepšit. Ano. Tohle jsem chtěl dát. Lepší. Je to možná trošku zvláštní volba, ale... mně přijde dobrá. Jsem se tě lek, ty kreténe. Poslední, který mi tohleto sliboval, se na mě potom vrhnul, tak co myslíš? Ale jo, to se hodí. Tady ty zbraně na blízko už mi párkrát zachránili prdel. Joel, how are we gonna get
out of here. All right, we're gonna go through that hall. Stay down. I don't know how many more there are. Super. No dobře. Ty vole, tohle byla dobrá připomínka, já jsem si ho nevšiml. Jsem si ho všiml jenom díky ty její připomínce, to je dobrý. Tak, teď jenom moment. Oni stejně mezi tím někam projdou a já aspoň zjistím, kde jsou. Tak, v pořádku. A pořád mě zajímá, jak funguje tady to kvéčko. A kurva. Tak to není moc dobrý. Ale ta zbraň ovšem dobrá je. Ta se mi hodně líbí. Tak co, kdo tady má ještě problém? Já jsem tady s těma puškama a podobnýma hrál Call of Duty, na mě si nepřijdete parkanti. Ale fakt bych nejradši dal tu bouchačku, tu druhou. Mám tři a ona žádnou. Já mám úplně uprdele. Kolik je sakra, že na tom ledá. Tady platí úplně její pravidla v tomhle světě. To vypadá, že je to čistý. Není to čistý. Ovšem tady ten si to zřejmě myslí. Tamhle? OK, tak moment. Je třeba to tady procházet, kdyby tady náhodou bylo něco, co se nám bude hodit. Ať už jde o náboje, nějaký dokumenty, anebo třeba... Jo. Něco takovýho. No tak jo. Škoda, že ty auta nejdou vykrást, i když to zřejmě už někdo udělal, no dobře. To je vlastně pravda, je nepravděpodobný, že by tady byly takhle nepojízdní auta, ve kterých by ještě něco bylo. Bostonská městská doprava. Aha, my jsme v Bostonu, jsem si vůbec nevšiml. Ona ta hra pořádně neřekla, kde se to odehrává. Dělej, běž. Prdele, jsme kdekoliv, taky máme v patách.
Ona v tom může rýchat. Did you spot him? No, the place is empty. I didn't see anything. Search the area. Let's find them and get the hell out of here before any clickers show up. Já mám nápad. Ale teď je potřeba se postarat o tyhle ty dva kretény. Primárně. Mám takový nápad, taková myšlenka. Co když ona je ten virus? Nebo zdrojem toho virusu, jak je jinak možný, že je imunní proti všemu? I proti tady těm houbám, který se tady... Který tady poletují ve vzduchu. No jasně, umřel ti kolega, tak si taky pojď pojednu. Zdravíčko. Protože jaký jiný vysvětlení se tady nabízí? Je imunní vůči tomu viru. Je imunní vůči tady těm... Nevím, co to bylo, moment. To není ono. To taky není ono. Ne, tady je zdravotnická brožura. Tady to někde bylo. To je houba. To, co tady lítá, je houba. CBI. Která napadá nervový centrum svého hostitele a mění jeho chování. Jenomže nervový centrum Ellie z nějakého důvodu není možný napadnout. A pokud, tak není možný měnit její chování. Takže buď má nějaký buňky lidský, které jsou proti tomu imunní, nebo to není člověk. Ne, to je jedna větší píčovina než druhá. Ne, promiň, že jsem ti řekl, že seš virus, ty nejseš virus, to jsem takhle. Já to tak nemyslel, jenom přemýšlím. Spíš se pokouším najít nějaký vysvětlení. Tak moment, je tady až moc možností. A já to chci projít všechno. OK, v pořádku. A nebo... Nebo má vakcínu. Nediv se, že si tě furt tak prolížím, jenom přemýšlím. Stejně tak bych mohl třeba koukat na to metro. Je to zajímavý. OK. Ale až ti tam vzadu něco klepne. Tak.
Tak ti přijdu pomoct, dobře, no, okej, ale... jo, no... To je pravda. Tak se drž tam, kde je to mělký, a já zatím... zkusím najít nějaký vor nebo něco podobného. Nevím, bednu, která se nepotápí, nebo něco podobného. Moment, jsem tady projebal až moc vzduchu na obyčejný prozkoumávání a tady to vypadá, že je tunel. Tak, a ještě jednou. Tak. No jo, ale jaký jsem dostat? Ale tohle nedělej. Ideálně bys mi jako mohla odpovědět. Každopád. Jo, tady, aha. OK. Cože? Tohle? Ale to nemůžeš vědět, protože nemáme tušení, kam je to připojený, jestli je to napájený. Tvůj kontakt je chlapík jménem Frank. Je to ten maník zvenku, se kterým jsem kšeftoval. Chce do K.O. Boston. Setkáte se u výlezu z metra na Park Street, hned vedle budovy Kapitolu. Přikládám jeho vízum a papíry do K.O. Líbí se ti tahle práce? Dávej si tam dole bacha. Pár mých chlapů mi v téhle oblasti hlásilo klikery a stalkery. Kde ten chlap se kraje? Čekám tu více jak dvě mizerní hodiny. Pořád mám pocit, že se něco v těch stínech hejbe. Jakoby měl na mě každou vteřinu vyskočit stalker. Dám mu ještě 15 minut a pak se vracím. No, hele, možná, že ta dedukce nebyla úplně nejhorší s tím stalkerem a tak. Neboj se, ne, ale... potřebuju to tady nějak vyřešit. Velice nerad tě tam nechávám, ale nedá se nic dělat. A taky velice nerad opravuju nějaký skurvený dráty nebo co. Jaký dráty? Proč furt? Ona mluvila o drátech a od té doby to mám v hlavě. Já tady nic opravovat nebudu, kurva. No, ale jako sebral bys to mohl. Asi by to chtělo vyplavat, co? Do hajzlu, kurva. No, tak to jsem fakt píča, ale dobře. Když ono se to pod tou vodou ovládá tak strašně na hovno. A když k tomu člověk zapomene, odkud připlul, tak je to ještě víc na hovno. Tak, nadechnem se. Jako kdybys měla jinou možnost. No ale tohle neřeší ten problém, já se potřebuju dostat někam dál. Kurva, tady je to nějaký...
strašně matoucí. Ale něco tady být musí. OK, tak ještě jednou, zkus mi upřít. No je tam... Ano, přesně tak. Mě by spíš zajímalo... Jak jsi řekla, že to... Že tady něco funguje, tak co přesně? Tohle, jako světlo? To mě zrovna netrápí. Ale... Jo, tam ten žebřík tam byl vidět už předtím. Maybe we can use that. Jo, to by šlo. Ale co kdybych... Buď bych to mohl použít takhle, že na to vylezu. Pro ten žebřík. Jasně, ale to úplně nepůjde. A potom bych měl druhou, asi pravděpodobnější teorii. No, možná bys tam příště nemusela úplně skočit, ale dobře. No, žebřík. Ne? Tak moment, jo, dobrý. Jo, chtělo by to někam do trošku venkovních prostor. Za prvý tam není potřeba maska, za druhý to tam není tak tmavý. A za třetí bych tam neměl pocit, že na mě za každým rohem vyskočí nějaká skurvenost. Ale dobrý, už to vypadá líp. How this thing's gonna play out. You don't bring up Tess. Ever. Matter of fact, we just keep our histories to ourselves. Secondly, don't tell anybody about your condition. They think you're crazy, they'll try to kill you. And lastly, you do what I say when I say it. We clear? Sure. Repeat it. What you say goes. Good. Now there's a town a few miles north of here. There's a fella there that owes me some favors. Good chance he could get us a car. Okay. Let's get a move on. Auto. Že by to bylo jako v Uncharted. Now there we go. It'll be faster to go through here. Man. What? Nothing, it's just... I've never seen anything like this, that's all. You mean the woods? Yeah. Never walked in the woods. It's kind of cool. Why don't you just take me back to Marlene?
she was up to the task, why'd she drop you off on us? Well, maybe she's better now. Kid, I don't mean to upset you, but your friend's chances of survival weren't too high to begin with. She's a lot tougher than you think. It don't matter. Because I doubt I can get either one of us back into the city in one piece. Trust me. I wish there were some other option. No, především, jak jsem říkal. Ten plán se mi nelíbí. Na tom plánu fakt něco nesedí. A připadá mi, že postupovat podle něj jí zajistí maximálně tak to, že ji někdo zamkne do sklepa, do laboratoře, anebo že ji někdo rovnou zabije. A já nevím, jestli je tohle to přímo rozhodovací hra, nebo spíš lineární, ale já mám o svým rozhodnutí jasno, pokud mi ho ta hra nabídne. A pokud to dopadne tak, že půjdeme podle toho plánu a dopadne to přesně tak, jak jsem teďko říkal, tak budu ale příšerně nasraný. Jo, tady tu píčovinu jsem ještě. No, jako je pravda, že nebyla ještě úplně šance ji použít, ale třeba to přijde. No, jedno řešení mě napadá, ale... No. Wire on the top, but we gotta find a way to go around. Jo, to bude asi lepší. Whoa, look! Fireflies. I mean, real fireflies. Yeah, jo, tyhle, no. Jo. Ne, to je v pohodě, jenom v tomhletom světě už to znamená skoro něco jiného. Světlušky, světlonoši. No ono jako v češtině můžeme použít oba výrazy, že jo, ale v tom originále je to furt fireflies. No. Pěkný, ale nevím, kam bych to přesně dával. Shit. No, not around here either. Prkno. Ale pokud by šlo vylézt na tady tu, ne, to je pičovina, to je moc krátký. Ne, to není blbost. Get up here, I'll get a look. Hele, pod... O, ideální, perfektní. S tímhle se budou rozbíjet držky jedna radost. Hele, co kdybych ti hodil to prkno? Když tady chvilku vydržíš. Sakra, trochu spolupráce tady. Jak tady máme přežít zombie apokalypsu, když si nezvládneme podat prkno? Ale co, asi je pravda, že je to stejně moc těžký, já si to vytáhnu sám.
Tak běž. Dobře, no tak. Holci z toho jako první rozbiju držku já. Ty vole, ale fakt že jo. Já nechápu, jak funguje to vyvažování. Předtím, jak jsem poprvé spadnul a po druhý to šlo, tak nebylo potřeba dělat vůbec nic. Protože jsem šel rychle nejspíš. Tak to zkusíme. Jasně, no dobrý, takhle to jde. Ale když se snažím jít pomalu, tak je to vždycky v prdeli. Where do you usually meet him? Huh? Different places. You've never been here, have you? I know this is where he lives, but no, I ain't never been here personally. And that smoke, you think that's him? Sure as hell better be. Well, let's go check it out then. All right, come on. Ale tohle jít musí. Tohle jít musí. Hlavně, že je tam kurva díra v tom. I když ano, kdyby ta hra byla tak detailní, že bych se musel trefit přímo do tady těch částí, tak by to byl dobrý trolling. Ale dokázal bych to ocenit. Breaking that. Come on, there's another way around here. Down here. Just watch your step. It's a good drop. Ale ne, zase ti kreténi. Ne. V takovém případě bys tam byla sama. Ne, to fakt není dobrý nápad. Ale jakkoliv jinak, ale takhle určitě ne. Co to je fouká? Ty krávo. Víš co, běž do prdele, já si tady říkám, kde je tady někde pod stolem nebo pod postelí schovaný nějaká sračka, která dejchá a ty si tam učíš pískat. Vlastně proč ne, to není špatný nápad. Připomínka, sehnat víc prášků, uvidíme jestli dokážu schrastit nějakou munici navíc. Mám jenom 3. Týdny do další... Je takhle, 3 týdny do další předávky z test, no tak to už asi nehrozí, ale. Tak, uděláme si takovou kraftící chvilku. Tohle jde vyrobit, potom, co tady ještě dál? Tohle jsem ještě nevyužil. Tady to koukám, že je možný možná opravit. Ne, to je modernizace, a ok. Tohle to bych si klidně udělal. Možná i ty 3, proč ne, ono se to bude hodit. A potom, vylepšení 15, to je trapný, a tady ještě co? Nic, ok. Asi je to lepší vyrábět, kdybych náhodou měl plno, tak by byla škoda nebrat další, když bych neměl utracený tyhle. Nebo aspoň teda ve většině her to tak funguje. OK. OK. A Ellie?
Vážně, ty tam furt čekáš? A okay. Jak je to tam bezpečný za tím plotem? Já ji tam nechci vysazovat. To je takový recept na katastrofu. Vážně, taky aspoň dej tu bouchačku pro boha. Ach jo. Give me a foot. Listen, just open it, okay? Nothing else. Sure thing. Easy, easy. Okay. Okay. Ta-da. Okay, to proběhlo výrazně líp, než jsem čekal. Ne, mám lepší trubku. So let's say we get a car from this buddy of yours. Then what? Well, then we go find Tommy. Marlene said he's your brother? And more importantly, he was a firefly. He know where to take you. Okay. Hele. Far from here, which is why we need the car. Já jsem se chtěl ještě podívat k tomu klikerovi do té boudy, ale okay. Do prdele s tím. Třeba tam byl nějaký důležitý papír. Nějaký rozuzlení celého příběhu, i když to bych asi ještě znát nechtěl. No to určitě ne. Já bych tady potom neměl o čem přemýšlet a dumat a podobně a zahrnovat tady, nebo spíš vyplňovat tady čas svýma teoriema. Jedna šílenější než druhá. Takže naše možnosti, tady ten barák, možná tam ten barák, přívěs a jo, začal bych klidně tady. Příkaz k povinné evakuaci vydaný Federálním úřadem pro krizové zásahy, FEDRA. Tak to je ta FEDRA. Protože tady bylo v tom... A co to bylo, ten fotorežim? Tak tam bylo fuck Fedra. Teď už to chápu. Oh, look at that. Would you play this before? No. But I had a friend that knew everything about this game. Apparently, there's this character called Angel Knives who'd... What was it? She'd punch a hole through your stomach before kicking your head off. I was never a big fan of these things. I wish I could play it. Já jsem popravdě rád, že to nefunguje, protože jsem si jistý, že bys mi v tom nakopala prdel. Co tady nacvičuješ?
Ach jo, připadám si tady jako na začátku filmu Sám doma. Chodíme tady a rabujeme baráky. Od baráku k baráku. A všichni jsou prázdní, akorát v tomhletom případě nejsou všichni nadovolení, ale... Bůh ví, jestli jsou vůbec ještě živí. No minimálně někam vypadli, že jo? Proč by tady ještě trávili čas? A tohle to všechno byla jednou krásná ulice. Sousedé řešili, kdo má hezčí trávník, ale nakonec to tady zarostlo všechno. Ty máš nějakou dobrou náladu, že si tady zpíváš. Ale proč ne, je potřeba tady v tom světě a... Jo. No tak jo, jdeme dál. Všichni obyvatelé okresu Amherst a všech odlehlých oblastí se musí evakuovat do 20 hodin dne 17.10.13. No, ta těžší možná je muset zabít ty, který třeba někdo náhodou pokousal, že jo? Nechat tu svý věci, které tady nejspíš budou na pořád, nebo aspoň ty velký. Ty menší někdo rozkrade, to je jasný. Je asi ten nejmenší problém. Oznámení o závazní evakuaci. Řiďte se prosím oficiálními pokyny na evakuační trase. Na šipce směřující doleva je napsáno evakuační trasa. Bezpečná zóna pro evakuované se nachází na následujícím místě. Střední škola Lincoln High Schools. Jo, to je to samý, ok. Ty kráva, já jsem se jak svině, ty vole. Prdele s tím. Ne toho klikra, ale toho výbuchu. What's the deal with this guy? Well, he helped us smuggle stuff into the cities. He knows how to find things. Well, let's hope we don't blow up trying to find him. Just watch your step, you'll be fine. Kudlu? A to je škoda. Já věřím, že tady do toho povede ještě nějaká jiná cesta. Good with a bow? I reckon he is. Oh, že by tady byl luk v té hře, to by bylo super. Come here. We can use this to get over. No, ale já ještě nechci, tady jsou ještě baráky, které musím, polož to. Dobrý. Aj. Jakože o sebe strach nemám, já se skrčím, ale spíš oni. Ale radši to obejdem. Music store. Správný americký obchod.
kde tady má pokladní pod plutem bouchačku. Ty zatracený nakažený se teďko objevujou mnohem blíž u ukrytu v kostele. Vypadá to, že budu zase muset provést další kolo čištění slabých míst perimetru. Já to ti nezávidím, příteli. Jo, to už teďko asi neplatí. Bobe, bez toho sejfu z města neodejdu. Pomoz ho Bradovi naložit do auta. A kdyby se spotřeboval dostat dovnitř, kombinace 5-17-21. Otázka je, kde je ten skurvený... Jasně, to je pěkná motivační cedule, ale 5-17-21. Kde je ten safe? 5-17-21. To může být kurva kdekoliv, to abych prošel všechny tyhle ty skurvený baráky ještě jednou. Pět, 17, 21, ale bez tak to bude tady, já bych tam klidně tu kudlu vrazil. Proč ne? Stejně to vypadá, že tady není jiný způsob, jak se sem dostat. A navíc mě ta hra docela bohatě odměňuje, tím, za to, že jsem to použil. Je tady plno krásných věcí. A ještě možná save. 5, 17, 21. A kurva, no tak save tady asi nebude. Ale i tak jsem tady našel plno pěkných věcí. 5, 17, 21. Já vím, že mám použít žebřík. Jo, to mi došlo, ale já hledám něco úplně jiného. Ale počkat. No to mě posert. Jasně, tak to je to auto, do kterého se to pokušeli naložit. Hele, 5, 17, 21. Perfektní. Ale hro, jdi už do prdele s nějakým typem, kurva, já nejsem idiot. Většinou. Tohle bych upgradeoval jako druhý. To maximální zdraví. Ty se o to pořád pokoušíš? Naučit se pískat? Ale asi na to máš docela dost času, protože... To vypadá, že se tady z týhletý hřiti hned tak nehnem. Tak, kamba, jo, tady.
První? Tak ne, ježiši hro, kurva, nech mě vejít, pro boha. Takhle to přesně dopadá. No teďko to kvůli tomu zase tam budu dávat zpátky, trvá to asi 3 vteřiny, ale i tak jsem nasadaný, stačí. A oh, tak to je nádhera. Luke mě bavil. Ne, já bych jí to dal. Dej jí to. Ne, ty jsi úplný debil. Dej jí to. Kurva. Dej nějakou zbraň, klidně tu bouchačku nebo co. Pistoli nebo revolver, ale ideálně ne tu. Ideálně ne tu, co to je, puška? Jo, to prostě člověk musí milovat tohle. Tyhle ty části. Tak. Já nevím, tyjo, to se buď chytí, anebo to jde do hřiti. Tyhle ty klády. Prkná pod mě. Haló, Eli, nahoru, prosím tě. Ne, dolů. Ty taky. Nahoru. It's all clear. Come on up. All right. Počkat, chceš mi říct, že tam je paleta? Já nemusel... Ježiš, no dobře. Takže jo, Luke. OK. Luke mě baví v Red Dead Redemption, baví mě v Tomb Raider. Tak, jsem zvědav, jak to tady funguje. Kde pak nějaký dřevo, že bych si to tady vyzkoušel. Hele, tak schválně. No. Ale jo. Upadnul z toho ten hrot, zapichnutý to je. Já jsem s tím efektem spokojený. Jasně, mi to prkno, potřebujeme dát sem, co? OK. No ty vole, vypadá to, že už je skoro 1 hodina v noci, už bych to taky mohl vypnout, však to hraju asi 5 hodin v kuse. Od té doby, co to vyšlo, jsem akorát... No. Moc věcí neudělal. To je pravda. Tak si tady najdem nějaký pěkný místečko, kdyby to šlo. Už nechat bejt? No, třeba tady klidně. Jo, ale to bude dobrý. Tak jo. Tak. Zase příště u dalšího The Last of Us.